Takže tohle je terčovnice z vysolené slámy. Celý ten blok se používá na zateplování budov. A já jsem s tím velice spokojený. Šipy z toho jdou vydávat hůř než z pěny gumový. Nicméně, pokud je správný tvar hrotu, tak například to, u tohohle toho šípu, tak tyhle ty šípy jdou z této terčovnice vyndavat, bych řekl, docela skvěle. Tenhle ten typ terčovnice vlastně z mnoha slepených karimatek vrchní je tvrdší a prostřední je taky tvrdší. To rozstřílim takovýhle kolečko vnitřní tak za měsíc. Při výstřelech 300 výstřelů denně, někdy i dost často 1000. Celá tohleta terčovnice, celou tuhletu terčovnici mám už 10 měsíců. Stane, že si z toho vyndáte hrot z toho šípu jako blombu. To se tam pak přilepí.